Dobrý den, já vás vítám v pořadu Móda bez mola, jmenuji se Gabriela Premusová a pro ty z vás, kteří nás neznají, tak máme dvě prodejny, jednu v Opavě, jednu v Ostravě. Bohužel za poslední rok, za chvilku to bude tak, že jsme víc zavření než otevření a proto jsme pro vás vytvořili e-shopový světla Gabriela. A kde ho najít? Na www.lagabriela.cz. Milujeme módu, milujeme to, co děláme, přinášíme do tohoto světa něco jiného, jiné pohledy, jiné úhly pohledu. Nejenom to, co diktuje modní diktát, přestože trendy známe, a nejenom to, co běžně vidíme na ulicích a zdá se, že je to pro každého jakoby nositelné, ale pojďme si najít v této době kus vlastní osobnosti a tu přetvořit ven, aby všichni viděli bez těch masek, jací jste ve skutečnosti v jádru a doopravdy. O tom je náš pořad, děláme všechno pro to, aby jsme vás seznámili jak s fakty, to znamená postavy, barevnost, co pro koho, tak také s kombinacemi a u toho vlastně každý díl ukazujeme kolekci, která v 6 hodin potom každý čtvrtek je k dispozici právě na našich stránkách, kde si ji můžete koupit. Jsme velmi vděční těm, kteří nám pomáhají, sdílí naše videa, jakkoliv nás komunikují, ať už slovně, nebo sdílí na Facebookích. Děkujeme velmi, protože díky vám všem, kteří objednáváte a takto nás pomalinku rozšiřujete dál do České republiky, tak tady ještě jsme a můžeme pro vás vysílat a moc nás to baví. A teď pojďme k dnešní kolekci. Je mi velkou ctí vám představit novou značku v našem portfoliu. Je to nizozemská modní značka Esqvalo. A když bych vám ji v rychlosti měla představit, tak je to o trendech, o mladé svěží módě, která je ale střihově velmi hezky propracovaná. A ty, které milujou takovou tu siluetu prsa pasboky za září, protože Esqvalo umí dělat právě tu rafinovanou dámskou módu, která je prostě krásná. A abych tady nemluvila dalších 10 minut o tom, jaká ta móda vlastně je, tak si pojďme rovnou pustit video, kde uvidíte tento nádherný vzor a uvidíte v pohybu tyto modely, které jsou za mnou. Takže pojďme na to. Líbila se vám kolekce? Mě moc, hlavně když jsem měla na sobě třeba tyto šaty v prostředí té vody, té síly, toho silného proudu z toho splavu, tak jsem měla pocit až nadpozemské krásy, protože ten materiál je prostě saténový. On je vevnitř jakoby matný, ale pořád máte pocit, jakoby jste měla na sobě něco, co obtéká vaši postavu a tak jemně chladí.
Jsou to krásné materiály, je spousta detailů na těch kouscích. A já věřím, že jste na videu viděli tu krásu právě vlastně šatů, které jsou košilové propínací, anebo dlouhá sukně, krátká sukně. My jsme prostě nevěděli, který kousek vám do té kolekce dostat, tak jsme vám vzali oba. Tady pozor, jenom materiál je víc jakoby šifon, není tak lesklý tady u těch sukní, jako u halenky, respektive košile a šatu. Takže je to čistě o vás a možná se ptáte, proč mám na sobě růžové kalhoty. Já vám to hned vysvětlím. Já zkusím jít blíž a říct vám něco o tomto vzoru. On vlastně má v sobě jakoby takovou růžovou, takže je tam růžová, můžete ji právě skvěle kombinovat tento vzor s barvami, které jsou za mnou, jako je tabáková, béžová, odstíny i ekry, třeba krásně vypadá i tento kabátek, který je jemně bílý, takže všechny tyto barvičky k tomu nádherně půjdou. Ale mimo jiné, milovnice růžové jásají, protože to je právě ten skvělý vzor k té růžové, pudrovým odstínům růžové, takže můžete takhle kombinovat a hrát si. A vidíte, že my milujeme kousky, které třeba už máme z dalších kolekcí, kombinovat s těma novýma a ukazovat vám, které máte třeba sako z tohohle kostýmu nebo kalhoty, tak ukazovat nové kombinace. Ještě podotknu, tady tomuto vzoru je nádherná i černá, takže kdo má radši kontrasty, může si dovolit k tomu černou. Jinak všechny kabelky, všechny krémové, bílé a tabákové barvy k tomu budou prostě top. Takový malý tip ode mě. Pásek není součástí těchto šatů. A tento pásek je z kabátu Monary. Určitě si vzpomínáte na neoprenové kabáty. A co tady tím chci říct? Vůbec si tu hlavu jakoby nezavírejte. Otevřete myšlenky, že někdy i obyčejný pásek z neoprenového kabátu může posloužit jako právě nádherný akcent pro ty šaty. Takže nejenom opasky, do pasové linky zvýrazní vlastně pás, ale můžete si tam hrát, můžete tam dát pásky z kabátu, můžete tam dát náhrdelník z perel, to vám taky určitě ukážu, až budeme mít trošičku díl zaměřený na Chanel, tak vám ukážu, jak skvěle vlastně se dá z náhrdelníku udělat pásek. Takže trošku hry a jakoby zábavy do toho jara jsem chtěla tímto dílem také vsunout. To si ukážeme ještě u šátku, které už tady na vás čekají. Ale to předbíhám. Pojďme se tedy podívat na vzor číslo 2, který teda je zase trošinku jemnější, úplně jiný, ale o něm za chvíli. Thank you.
Tak co říkáte na tyhle kombinace a na tento vzor? Já vám ho přiblížím, protože možná na těch kamerách to není až tak vidět, ale tento vzor, takzvaný pesli vzor, má v sobě černou, modrou, tabákovou, krémovou a tuhle tu jemně žlutou. Proč to říkám? Možná na těch fotkách nebude vidět úplně celá ta barevnost. Já to takhle ještě přiblížím. A jste majitelky různých odstínů vrchních dílů, takže otevřít skříně a podívat se, k čemu všemu by se vám třeba tahle sukně líbila a hodila. Musím podotknout, že velice jemňonké gumy v pase z takových jakoby zlatavých lurexových nitek. A zlatavá lurexová nitka se potom opakuje po celé délce té sukně. Je to protkané vlastně tou jemnou zlatavou nitkou. Takže každý váš pohyb na sluníčku bude nádhera. Když vydržíte do konce videa, tak úplně na konci uvidíte, jak sluníčko hrálo tady s těmahle odleskama právě ještě zpátky u toho splavu. A já se posunu k basicům, protože basic věci jsou potřeba v šatníku. Určitě spousta z vás volá i po nějakých jednodušších kouscích, abyste si to mohli krásně dokombinovat. Takže já vám teď v rychlosti jenom ukážu, co Esqualo vůbec nabízí, protože je to značka, kterou neznáte. Neznáte ji vlastně nikdo a proto potřebuju ukázat, jak to ve skutečnosti vypadá. Přece jenom to video je lepší než ty fotky. Takže mnoho z vás třeba se potom rozhoduje i o barvě na základě toho videa. Basicový svetr, těch možností využití je strašně moc. To bych tady byla asi tak dva dny, než bych vám doříkala všechny možnosti. Tady je teda jakoby taková lomená bílá, to znamená taková trošičku do ekry. A tady je nádherně béžová. Všechno je to velice příjemná příze, mírná lodička a raglánový rukáv. Další basic kousek a já jsem za to velmi ráda, děkuju Esqualu, že myslí na ženy, které chtějí věci do pasu. Dlouho bylo v módě vlastně mít všechno prodloužené, ne každému to sluší a třeba i drobnější paní mají radši tyto kratší kousky, kratší vrchní díly. A musím říct, že ne každý zvládne prodloužené saka v trendy stylu vlastně k těm plezovaným sukním. Takže pokud milujete více klasickou siluetu, tak kombinace vlastně, kde máte ten kabátek v tom pase, je velmi, velmi slušová, prostě krásná ženská. Takže já věřím, že ženy jsou různých stylů a typů a tím pádem nemůžeme tu módu dělat tak diktátorsky a vlastně velet, že teď se nosí prostě prodloužené saka, protože vždycky to nějaké skupině nebude slušet. Takže díky za toto sáčko kabátek, říkejte tomu jakkoliv, on je to takový jemňunký materiál, ale pevný. A vlastně třeba udělali chytře vzadu tady tuhletu partii, která je na gumku, takže i v tom pase to bude komfortní, ale přiléhavé. Kdo má radši měkké materiály, tak je tady hodně podobný kousek a to je svetřík, který vlastně má totožný střih, nahoře trošičku volnější, v pase zase zeštíhlující a teď může přijít třeba ta sukně, po případě kalhoty, hramatu, lesku, jo, takže můžete si s tím pěkně pohrát. A tři favorité, kteří tady na vás čekají, tak jsou tyto halenky nebo trčka. Nevím, jak ani říct, co to vlastně je, protože zepředu halenka, zezadu tričko, zepředu hedvábí, zezadu viskóza. Komfortní nařízení na pohyb a když sáhnete na hedvábí, samozřejmě patří mezi nejluxusnější materiály. Výborné vlastnosti hedvábí jsou, že v zimě hřeje a v létě chladí. Takže tričko dá se říct, že je celoroční, protože když nosíte kostýmy, svetry, tak často potřebujete něco pod, takže i toto tričko můžete nosit vlastně po celou tu dobu. No a ty barvy jsou teda, kdyby náhodou zkreslila obrazovka, tak tady je taková jakoby šedo stříbrná, jemně bílá, a zlatý odlesk. Kostým jako základ šatníku? Určitě. Ať už je to teplákovka, kterou můžeme vnímat jako moderní kostým, nebo klasický kostým z šitého materiálu pevného, tak myslím, že v každém šatníku je
Tato variace, kdy máte kalhoty a vrchní díl ze stejného materiálu, unositelná a velice vhodná. Tenhle kostým od značky Esqualo je jiný, protože vypadá jako elegantně, dá se říct, že by mohl být vznosným kostýmem do kanceláře, klidně k lodičkám, takový jako par excellence, ale já vám něco ukážu. On takhle pruží jako žvíkačka. To znamená, že je komfortní, já v něm můžu dávat ruce nahoru, můžu v něm cvičit, prostě je to neuvěřitelné. To samé s kalhoty, dlouhé sezení, dlouhé řízení, tak tento kostým zaručeně doporučuji, protože vy vždycky vystoupíte krásná, jak vy říkáte, i nažehlená, ale cítíte se prostě skvěle, komfortně, jako byste měla na sobě tepláčky. Těch variací a že jich je, si za chviličku ukážeme na videu, kde si ukážeme, jak jeden kostým nosit od pondělí do pátku a přidáme si i sobotu. Kolekci značky Esqualo by se dalo mluvit hodiny a hodiny a mohli bychom si tady povídat o tom, jak vlastně všechno kombinovat. Mohli byste se ptát a jak vám říkám, projekt se sune dál a dál a za chviličku už ho budeme spouštět. Máte se nač těšit a můžeme strávit spolu spoustu hezkých chvil, kdy se mě možná budete moc ptát úplně teď a tady. Takže já vám ráda velice odpovím na všechny vaše otázky. Děkujeme za všechny sdílení, za to, že s námi jste, za to, že objednáváte, že na nás nezapomínáte, že nás sledujete. To mě vždycky nabíjí do toho dalšího a dalšího období. Přestože, co se týká samozřejmě situace venku, tak se to nezlepšuje ani pro nás, že už ani nevidíme světýlko na konci tunelu, že bychom vůbec někdy otevřeli. Máme z toho takový zvláštní pocit. Takže já se srdíčka děkuju, že můžu ještě takhle natáčet a že se vám ty naše pořady líbí. Tato kolekce je ženy kouzelná. Já jsem se tak těšila, že ji budeme prodávat vlastně na prodejnách, naživo, že vás v tom uvidím. To je ta odměna za veškerou práci, kterou děláme v tomhle vlastně prodej oděvu. Málo kdo z vás vidí to všechno zatím a ani si to možná mnoho z vás nedokáže představit, kolik práce zatím je a pak, když vy vyjdete z té kabinky, to je ta největší odměna na celém světě. Když vás oblékneme jako ty bohyně a z vás září radost a sebeláska a takové uvědomění, že jste krásné. Věřte, že jste krásné. Všechny jste krásné. A jenom někdy špatně oblečené, jenom někdy možná zabředáváme do negativních myšlenek a negativních pocitů a pak vlastně ničíme sami sebe. Moc dobře vím, o čem mluvím, znám to, znáte to i vy určitě, kdy už nemůžete a všechno je na nic a jedete po té spirále vlastně dolů. A když zjistíte, že po ní jedete dolů,
tak řekněte stop. Já totiž pojedu nahoru. A vy taky. A já to vím. Protože jsme ženy. Včera byl den žen. My jsme ženy, v nás je síla, obrovská síla budovat, ne ničit, budovat. A my to víme. Děkuju vám za to, že jste nyní na www.lagabriela.cz najdete všechny tyto krásné kousky. A mimo jiné, tam najdete Beatu Heyman, protože tím, že jsme stála jako Česká republika, zavřený trh, co se týká vlastně prodeje, tak bylo dovoleno a povoleno Beatu výjimečně prodávat i přes médium e-shopu. Takže nejenom, že je tam pro vás toto krásné a kouzelné eskvalo, ale je tam i speciální stránka Beaty Heyman. A dokud jsme zavření, tak vlastně můžete veselé nakupovat Beatu také přes e-shop. Já vám popřeju krásný nadcházející víkend. Ať už jste na zahrádkách, ať už se půjdete projít do přírody, užijte si to, zkuste si najít takové místo, jaké jsem si našla já u toho splavu. Nechte všechno plynout a jenom prociťte to teď a tady. Nabije vás to na třeba další týden, který může být náročný. Děkuju vám.